Tak, zdravíme do Bratislavy, ukážu vám vlastně všechno, co v tom karavanu je dobře a ukážu vám i jednu věc, která je tady špatně, protože nic nechci schovávat. Takže, než se dostaneme k čemu, tak tady v šatně je potom střídač, napětí, teď tam bliká 1.0, což znamená, že to běží na 1 amperu, s tiskem plusem, minusem po dobu asi 2 nebo 3 vteřin se to vlastně takhle pustí a plusem si nastavujete, tak ještě jednou samozřejmě, jinak, a plusem si nastavujete, kolik amper chcete pouštět do karavanu. Když pouštíme jakoby maximum klimošku, mikrovlnku, všechno dáváme na 13. 13 amper úplně stačí. Pak to takhle trvale bliká. Tady jsou jističe, tak kontrolka napětí, všechno originál, žádná domácí výroba. Tak šatna klasika, tyč na pověšení šatny, no, košťátko, lopatka, mycí prostředky jsme tady měli. Tak, proč karavan prodáváme? Prodáváme ho z toho důvodu, že přecházíme na obytku a manželka mi tento karavan nechce tahat za autem. Tak to je opravdu jediný důvod. Není tady žádná vada skrytá, něco je nezateklej, nepopraskaný, žádný okna, nic ulámanýho, všechno vám ukážu. Tak, Fendt originál peřiny, postele, povlaky jsou čistý, jo, žádný fleky, nic, sundavatelný, pratelný. Tak, úložný prostor 1, tady je kompletní předstan, plus podhlavník, jak jste se ptala, tady je k tomu spaní. Tak jo, tam místo tady toho stolku, který tady vidíte, ten se sundá, dá se tam ten podhlavník. A v druhém úložném prostoru je bočnice, originál k tomu, k té markíze a pod tím je ta vnitřní, tady ta madrace. Tak. 1, 2. Tak. Úložný prostor, každá postel svoji zásuvku, každá postel svoje světlo, zrcadla, každá postel svoji zásuvku, svoji odjímatelnou, otvíratelnou galerku se zrcadlem. Na druhé straně to samé. Otvíratelný a lampička samozřejmě. Tak, jestli si dobře pamatuju, tak tyhle lampičky jsou na 230. Nad postelem a úložný prostory. Spousta úložných prostor. Další lampička. A tyhle lampičky si myslím, že jsou na 12 V. Když nejste připojený k elektrice, svítíte dál. Tak, jedna, druhá. Ukážu zase. Jo, skřínky. Tak. Jenom kdybyste náhodou chtěli, tak do budoucnosti tady byl chlap, tady byla ženská. Tak, tady dole samozřejmě další úložní prostory, jo. Tak, každý okno, já se teďka takhle, jako, to nevím, jestli to uvidíte, ale každý okno má roletku proti hmyzu a potom zatmívací velkou roletu. Všechny okna mají tmavý zasklenění, jako jsou tmavý skla, nebo tmavý plexy. Opravdu, když dáte obličej dovnitř, zvenku dovnitř nevidíte prostě minimum. Zevnitř ven vidíte nádherně. Jo, všechny okna to mají. Všechny okna. Tady je jedno okno u postele, druhý okno u postele. Tak, celkový pohled. Jo, tady ještě vám ukážu teda. Samozřejmě, tady to zavřeme. Tak, tady je taková jakoby taky další úložný prostor, další úložný prostor. Uklidíme, tak, kobereček. Kobereček jsme dělali novej, klasika podle originálu, obšitej. Tak, tady je rozfuk stopení do ložnice. Ložnice má takovýhle závěs. Jo, že když jeden snídá vepředu v té kuchyni, tak ten druhý tady, když chce spát, tak se tady krásně můžete zavřít. Tak já to se takhle dám na stranu.
Přiznám se, že nevím, jestli tady někdy něco bylo. Byl tady nahoře originál takovej, jo, tady ta lištám. My jsme tam s paní dodělávali tohleto, prostě, jestli se vám to nebude líbit, lze to sundat, není problém. Tak, sundáme skřínku. Tak, v okno, střešní v ložnici, klasika, zase síťka proti hmyzu, zatemňovací roletka, jedno nebo druhý. Tak, moment, já to tou jednou rukou moc takhle neumím. Tak, otvírání okna, zmáčknete, otevřete na půl, otevřete naplno, otevřete na větračku. Tenhle ten, jak vy říkáte, gombík, tak ten jsme kupovali novej, ten se roztají, ten se rozkočil, takže originál jsme kupovali novej. Jo, žádný, je to špína, jo, to není jakoby něco rozbitýho. Tak další kousek. Kuchyň. Takže začneme světlama. Tady je ovládací panel, tady jediný knoflík není zapojený. Podle mě to je na digestoř a ta tady jediná není. 230 světla, to znamená tady dole. 12 světla jsou nad linkou. A tady se svítí tady ten tubus, tady svítí. Tak a zase zásuvka standardní, žádná prostě, ještě řeknu, jo, co byste tam nedali, no mé rychlovarku, všechno jsme tam měli, toustovač. Tak, ovládací panel, který má, sakra, já vám to zapnu. Sakra, už si to nepamatuju. Jo, tady dole. Tak, pardon. Tady se zapíná boiler, podlahový topení, tady se zapíná ukazatel, kolik máte vody, jo, 0, protože ho máme zazimovaný. Tady se ukazuje, kolik je stav baterie, FM rádio, je tady vestavěný rádio, plus, takhle, jo, frekvence minus plus, hlasitost plus minus. Když to chcete vypnout, tak minusem jdete tak dlouho, dokud to nevypnete. Datum, aktuální čas, teplota vnitřní, teplota venkovní. Můžu vypnout, pardon, dlouhým. Takhle. Tak, se to. Jo, ona vlastně, když to jde na 230, tak se to vlastně dá. A dá se to vypnout, vím, že se to vypnout dá. Tak, kuchyně, klasika. No tak, tou jednou rukou, no, tak, to je jedno. Takže zatemňovací roletka. A tady je potom ještě. Tady je potom ještě ta síťka. Já to tou jednou rukou nejdám. A je tady síťka, jo, hele. Žádný tyhle originál, tyhle páčky. Nic není volámanýho. Ani na jednom okně není. Jo, proto jsem vám to nenatočil předtím ze zadu, protože soused tady dělal. Takže na stranu umyvadlo. Umyvadlo přikrytý, veškově polohovatelná, teplá studená, špunt. Ježišmaja, koukám víc na ten. Tak jo, takhle. Klasika, špunt, baterie polohovatelná, teplá, studená. Zapnu. Jsme bez vody, ale slyšíte. Tak, zavřu. Vaření. No, doufám, že to video nebude dlouhý, ale fakt nechci před váma i schovávat. Tak, klasika, tříplotínkovej. Jo, hele, když se podíváte na ten nábytek, nic není, jak to říct slušně, jo, pokurvené. Jo, všechno je v pohodě. Tak, tady nahoře, takže já to se zavřu. Tak, lednička. Trojkombinace. 230, 12 na plyn, teď je vypnutá. Jo, takhle se rozsvítí, já to takhle vypnu. Jo, takhle modře svítí. Teplota, nastavení teploty jakoby a zapalování na plyn. Ukazatel, že ten plyn hoří nebo nehoří. My to používáme jenom na 12 nebo na 230, ale funguje to i na plyn. Tak, lednička, za ledničkou takové ještě fígl. Tady máte třeba flašku na skotskou, anebo na olej, podle toho. Tak, jedna věc. Tak, pojišťovací knoflík. Tak, tady je příborník
a uzavíratelný. Jo, my máme uzavřený teďka plyn, uzavřený plyn do toho. Takže uzavřený vaření, uzavřený topení, uzavřený, počkejte, jak to je, topení, vaření, jo, a lednička. Tak to je, tak to je. Tak. Mikrovlnka, tak, jo, člověk to natáčí sám, tak je to trošku, jo, funkční. Tak, tady jsme měli velký nádobí, jo, hrnce, takovýhle pokličky. Tak, tady topení plynový. Vedle něj je předvedu rozfuk a to černý je, jak hodně chcete, aby to foukalo. Jo, je to slyšet? Minimum. Jo, a fouká to do ložnice, do koupelny, do kuchyně, hezky pod nožičky oběma. Tak, já to se vypnu. Tak, další věc je tady elektrický podlahový topení. To podlahové topení je tady třífázový, 500 W, vypnout, 1000 W, 2000 W. Termostat, jak hodně chci, aby to topilo. My standardně topili, když bylo takový sichravo, na 500 W, na maximální 9. Ráno krásně jdete na toaletu. Podlaha topí tady a celá i tady dole v tu kuchyni. Tak, tady máme kobereček, zase podle originálu, ve stejné barvě, jako je tamhle, obšitej. Tak, to jsme nechali dělat nový, to tam je asi půl roku. Tady jsme nechali dělat nový kobereček. A tenhle černý je originál, co tady byl, od té firmy Paun. Tak, tamhle je stupínek, samozřejmě ten je v ceně, bez debat. Stůl skládací samozřejmě. Já to ale neumím, mě to dělala žena. Tady se to nějakým způsobem takhle jakoby zatáhne a ten stůl takhle jakoby sjede do úrovně tohohle z toho, že buď to tady můžete udělat to spaní a veškeré návody máte samozřejmě k tomu, jak se to složí ty madrace. Tyhle madrace jsou vlastně to spaní. Jo, na to je takový speciální prostě jakoby postup. A to, na to přijdete, je to jednoduchý. Mám to teď všechno, paní Umaje ukáže. Takže zase v okno, jo, stínítka, proti mouchám, v okno, proti mouchám, všechno tady je. Ty samý nahoře, ty úložní prostory. Tak, asi teďka vlezu ke stolu, abych vám ukázal ještě tohle. Tak, tady je měnič solárního napětí, ukazatel, plno, nabíjím, teď tam nevidím, jo, prostě klasika. Takže to je k tomu soláru. Každý svůj tady má ještě svoji zásuvku, když chcete třeba notebook, telefon, polička. Tady jsem vám ještě plánoval protože jediný, když jedete na 12 V, tak tady není USB nebo nabít telefon. Ale nikdy jsme to nepotřebovali, ale dám to k tomu, byl se takový záměr. Na druhé straně klasika, se omlouvám, jestli to je nějaký trhaný. Takže zase polička, další zásuvka a samozřejmě ty, počkejte, jak to je, tady ty poličky, ty rohy, ty svítěj, já si to také šoupnu, tady ty rohy, kde to je, tady, jo, ty rohy svítěj, jo, ten druhej nesvítí, stačí vyměnit žárovka, žárovku vám k tomu rád dám, přiznám se, neuměl jsem ji vyměnit, ano, jo, takže žárovka k tomu je, tak tyhle ty panely takhle hezky svítěj. Další světlo je tady takhle dole, je takový světelný had, já vám ho rozsvítím. Takže klasika, světlo na 220 velký, tady z boku dveří, jo, to vrchní je tak a tady máte dvě a to jedno je ten had, ten je takhle jakoby po celým, já to zhasnu, on už je docela šero, jak by to mohlo být vidět, jo, je to vidět, což jako při televizi úplně stačí, takhle to svítí celý kolem dokola, tak, a to druhý tlačítko, který tady je, tak to je světlo ven,
nad dveřma a z druhé strany. Takže to je takhle. Já to zhasnu. Tady máte další rozfluk, úložný prostor, který v něm je ta baterka solární. A my jsme tam používali boty. To, co tam vidíte, to je držák kol. Držák kol je na elektrokola na 60 kg, na 2 elektrokola. Jo, od tuhle uzamykatelný s držákem. Ukážu. Tak. A teď jednou rukou, no, dobře. Takže sundám opěradlo a jenom to takhle přizvednu, abyste, nejde to, musím to sundat, omlouvám se, abych vám ukázal, jakoby, tak, tady máte, tak, nádrž na vodu a boiler s veškerou elektronikou. Tady zhasnu, takhle, jo, s veškerou elektronikou, řídící teplotou a tohle, ale my jsme s tím nikdy nic nedělali. Ten boiler je ohřátý za pár minut, opravdu 5-7 minut, když přijedete, máte horkou vodu. Tak, já to se takhle, já si to položím, vydržte mi vteřinku. Tak, já to tam jenom vrátím. Tak, abyste si nemysleli, že tady na vás něco hraju. Tak to takhle ukážu. Tak, na druhé straně tady je úložný prostor a tady je úložný prostor. Teď tam nic není, to je to, co jste viděli vlastně s tou baterkou, to je jediné, co tam je. Tak, co bych vám ukázal dál? Jo, střešní okno, další. Jo, hele, je to špinavý zvenku, ne? Takže odjistíme, sklopíme dolů a jednoduchým vytažením přes písty ukážu, jo, když to chcete dát jenom na půlku, dělám to jednou rukou, doufám, že to nebouchne, tak to můžete udělat takhle, tak a jinak se to takhle zavře, takhle doufám, že jsem to ukázal a zase zajistí a zajistí. To vám všechno třeba ukážu, jo. Tohle okno samozřejmě stmívací roleta a proti hmyzu, jo. Takže to je tahle věc. Další věc, televize. Televize s automatickým satelitem, to znamená, můžete tam nastavit, já vám to takhle ukážu, můžete tam, já vám ho zapnu, tady dole je takový čudlíček, ten zapnete, tak, tady je on-off, takhle zapneme a máte tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 družic, který můžete, protože ten satelit je natáčecí, takže můžete mít 7. A já jdu teďka ven a ukážu vám, jak se to zvedá. A co to dělá. Tak, on se teďka začne natáčet, protože já mám nastavenou Astru, tak on začne hledat. Ale já tam nemám kartu, takže se obávám, že stejně se najde, ale bude se točit. Takže takhle to funguje. Jo, když potom máte těch družic na té kartě více, tak úplně super. Je to lepší než třeba doma klasický satelit, protože on je jakoby, tam je spousta volných kanálů. A dokud bliká, nenajde, jakmile najde, přestane blikat. Jo, je slyší, jak hledá. Jo, jak já ho nechám schválně kabejt. Tady je možnost ještě zase další. Jo, tady je zásuvka pro ten televizor. Jo, teď je to tady vypnutý. Televizor, dálkový ovládání k mouru, to je automatický pojezd. Klasika, nemusím asi vysvětlovat. Tak, úložný prostor nad televizí, to, co vrčí, je ten satelit. Tak, tady jsme měli karty a takovéhle věci. Tak, samozřejmě klasika, stínítko proti hmyzu ve dveřích, jo, žádný to. Odpadkový koš, dveře lze dělit, já to takhle zavřu, takže zase stínítko ve okně a takže takhle se to zamyká na noc, takhle se to otemyká, dolů se to zatlačí. Tady máte ještě takhle to možnost jenom otevřít jenom půlku těch dveří, jo. Takže takhle vrátíme. Nic není olámaný, klidně udělám detaily, čeho si řeknete, rád ukážu.
My jsme původně za ten karavan chtěli 350 000. Budu upřímný, my jsme ho za 350 koupili a přes 50 000 jsme do něj dali. Jo, nebyla tady televize, nebyl tam držák na kola, nebyl tady předstan, to jsme všechno dokupovali my. Já vypnu ten satelit, protože tam on furt hledá. Takže takhle ho dáme dolů šipkou, když ho nechcete vypnout, a pak se dá vypnout. Tak, koupelna. Koupelna. Takže dveře. Jo, klasika. Tyhle ty panty, všechny 4 jsme kupovali nový. Proč? Protože když jsme ten karavan kupovali, tak tady bylo 2 prasklý a 1 ulomený. A nám se podařilo ve Slovinsku sehnat originály, takže jsou tam ty originály. Tak, tady rozsvítíme. Tak. Takže klasika toaleta s automatickým splachováním, takže ukážu. Šedá znamená, že odpadní nádrž je prázdná, modrá, červená, samozřejmě nemáme tam vodu na splachování. Jo, tak to je takový to. Takže držák na WC papír, polička, jo, tady máte sklo s dalším úložným prostorem. Jo, my jsme tady měli ručníky stočený. Tak, další úložný, já vám takhle ukážu, úložný prostor. Jo, se zrcadlem. Tady je vypínání světla. Jo, tak, umyvadlo. Záchod jsme viděli, umyvadlo. Zase je tady ten rozfuk, že to topí i sem. Umyvadlo, klasika, teplá, studená, jo. Slyšíte, že boiler to špunt, originál. Tahle baterie je nová, ta je tam od 9. měsíce. Ta se nám podělala na dovolený, ve Slovinsku jsme kupovali novou s těma pantama. Tak, úložný prostor pod umyvadlem, další úložný prostor, vanička, sprcha tady není a nikdy nebyla. Nevím, proč je tady ta vanička, možná někdy tady někdo zamýšlel, že by sem dal vytahovací baterii. Podle mě nesmysl, protože ten nábytek by asi dostal pěkně na zadek. Tak a teď se dostaneme k tomu jedinému problému, který tady je. A to je tohleto. A to už bylo. Ta vanička je tady lepená. Ale protože jsme ji nikdy nepoužili a myslím si, že ani vy, ale já vám takhle k tomu dám ruku, abyste viděli, jak je to asi veliký. Jo, tak jsme to neřešili prostě. Jo, jinak samozřejmě ten špunt tady je, funkční to je, ale říkám, my jsme to nikdy, takhle jsme to koupili, neřešili jsme to, nám to nevadilo. Tak, to je ta chyba, jo, kvůli který třeba byste mohli říct z Bratislavy, hele, to jste nás sem nemuseli tahat. Takže hraju s váma rovinu. Co bych vám ještě řekl? Můžeme se podívat ještě zvenku, zhasnu, zase žádný olámaný panty, tady je samozřejmě sklo mléčné, jsme na záchodě, otevřu, 1 poloha, 2. poloha, jo, všechny okna mají 2 polohy a zase kde zavřeme, tak, takhle, takže světlo, galerka, ukážu, no, tak to jsem byl já, tak, ukážu, takhle. Kdybyste chtěli detail čehokoliv, není problém, za nic se tady, počkejte, já jsem tam nezasnul, tak zasneme, takže topení i tady. Opravdu asi nedokážu si představit, že by tady byla zima, tady máte 5 kW, původně jsme jezdili s 2 flaškama, lze mít 2 flašky v karavanu, podle mě nesmysl. My byli na 3měsíční expedice po Evropě, projeli jsme 7 států, včetně Slovenska a stačila nám 1 a ani jsme ji nedoplňovali. A to jsme jako opravdu dennodenně vařili a sem tam jsme topili, ale my jsme topili, říkám, tím podlahovým topením, protože tohle je opravdu silný. Myslím si, že když budete jezdit na hory někam, tak asi jo, ale jinak to asi nemá smysl. Jo? Jinak samozřejmě funguje to, ukážu potom taky, jak, co a jak. Tak a teď mě tady už asi nic nenapadá, věšáčky na ručníky, teda na útěrky, no světla tady, ještě, nevím, jestli jsem ukazoval, jo, tady jsou další, mimo hlavního světla, jo,
máte ještě i tady. Takhle. Tak. A samozřejmě ty rohy, no tak svítí jenom jeden, jak jsme si říkali, žárovku vám tady dám. Ji mám někde schovanou, tak ne, tak paní uklidila, ale tu vám dám. Jo, takže tady ten roh nesvítí, tady ten roh svítí. No. Tak, dveře jsme si ukázali, odpadkový koš, roletka, nic není zničené. Jo, klimatizace. Klimatizace digitální. Tady je displej. Zapnu, nastavuju teplotu, intenzitu větrání a spousta věcí. Nevím, jestli k tomu někdy bylo dálkový ovládání. My jsme ho neměli, neřešil jsem to. Používali jsme ji. Musím říct, že dobrá věc, když je fakt vedro, je to dobrá věc. V noci se teda jakoby u toho spát moc nedá. Neříkám, že je hlučná, ale jakoby, já už jsem starší člověk. Tady možnost nastavení, kam chcete, aby to foukalo. Z obou dvou stran. Jo, takhle. Celkový pohled. Sakra, 26 minut. Asi nebudu zdržovat. Budete-li chtít video z celkový, ale já vám ho udělám, to video ještě z druhé, teda z venkovní části, abyste viděli. Opravdu ten karavan je vybavený do maxima. Podle mě nemá smysl kupovat karaván za o 100 000 levnějc, když pak vám, já jsem trošku pohodlnější, takže mě manželka říká televize na co, já říkám večer byla dobrá, jako pustili jsme si prostě, já nevím, MTV, tak to na nás hrálo při kartách, jo, já říkám, že ano, že prostě jakoby to, spoustu věcí oceníte, až když je máte, když je nemáte, tak prostě vám prostě nechybí, ale my tím, že teďka přecházíme na tu obytku, tak jsme měli docela problém, protože jsme byli zvyklí na nějakou výbavu, kterou teďka asi mít nebudeme, protože to bychom se nedoplatili. Tak, tohle zavřeme. Tohle zavřeme. Tak, jo, nic není poškozené, nic není nikde zateklé. Jo, my jsme prošli teda opravdu jakoby velkýma dešťma, hlavně ve Slovinsku a v Rakousku. Ale karavan je fakt vyzkoušený, že to není nejnovější, ale službu vám udělá úplně nádhernou. Tady je ta šatna, tam jsme měli bundy, košile, takovýhle, no, klasika. Jo, stejně po těch karavanech, po těch kempech jsou pračky, všechno se pere, neřeší se. Tak hele, kdyby něco, tak dejte rádi, uděláme nějaký video. Pošleme nějaké fotky klidně z dovolený. Tak zatím, ještě udělám to video zvenku. Mějte se.